fucking with a nigga like me. D to the M to the X. Last I heard, that niggas was having sex with the same sex. I show no love to homo thugs. Empty y'all be load, you throw most slugs. Zdárec lidičky, já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget a dneska tu máme vyhlášení soutěže o 100 Kč opět v kartu. Jsem fakt zvědavej, kdo z vás, mých skvělých, věrných a úžasných fanoušků to vyhraje. Ještě předtím si tady dáme na zlehčení atmosféry, aby to nebylo trošku napínavý, tak si tady dáme arénku a zkusíme si sundat, tady mám od síly, zkusíme Barbína. Zkusíme paní Barbínu, myslím, že minule jsem na ní útočil a nedal jsem jí, protože mi dala hodně brutální kritik a teď mi ho dá taky a já ji nezabiju, jo. Takže jsem low, když nedám 309. Ne, jdeme na to. 40, napsali jste tam 37 komentářů, to už vím teďka. A vyhrává to 6. komentář. Tak se jdeme podívat, kdo od nejnovějších napsal 6. komentář. 1, 2, 3, 4, 5. No, je to Oblockwipes Hiktiger, takže pokud mě tady se teďka vidíš v tomhle tom videjku, tak mi napiš pod tady to videjko koment a vyhráváš to. Dal jsem to od nejnovějších, ale chtěl bych vám moc poděkovat moc všem. Fakt vám děkuji, děkuji třeba Levitajonovi, s kterým jsem nahrával videjko dřív dokonce. Ten mě vlastně k tomu skoro dostal, k tomu natáčení. Mužem SK napsal si fakt krásný komentář, četl jsem si všechny vaše komenty, posteli večer a Makina opravdu skvělý, děkuju moc Makino, že mě sleduješ. Bylo vás fakt víc, Jakub taky vynikající, Mario Valko, sleduje mě fakt úplně od začátku, od 50 subscriberů a nevzdal to a je to jeden z mých věrných fanoušků. Fakt vám díky moc, jste fakt skvělý a my to nebudeme zdržovat teda. A jdeme dál, jdeme si dneska zkusit zdolat stínný svět černého fantoma. Aspoň něco, aby v tom dnešním videjku padlo, by to nebylo tak holý, jenom videjko o vyhlášení. Tak si ho zkusíme sundat. Jak jsem říkal, nahrával jsem tou Camtasii, už jsem měl nahraný nomád tady ten let's play, sundal jsem dvě podzemka, já doufám, že je uvidíte třeba na začátku videjka jenom ze záznamu jakoby. A to mě fakt mrzí, no. Naštvalo mě to a Camtasii už teda natáčet rozhodně nikdy nebudu, protože mě to fakt zklamalo. A štve mě to. Takže pokud někdo víte, co s tím třeba, co by s tím mohlo být, tak mi určitě dejte dolů vědět. A mám ještě dvě informace, který bych vám chtěl strašně moc víc. Zase se přeřekávám, úplně strašný. Za prvý, jste úplně neskuteční, blížíme se teda k té hranici 500 odběratelům, za což vám chci moc poděkovat a já doufám, že v nejbližší době co nejdřív dosáhnem a za druhý bych chtěl už si udělat svoje náramky. Možná si myslíte, jo, je to moc brzo, když nemáš ani 500 odběratelů, ale já bych vám chtěl nějak ovděčit jakoby všechny a mohl bych takhle udělat soutěž třeba o 20 náramků nebo tak, takže dám do výroby náramky. Ještě nevím, jak přesně budou vypadat, musím tam napsat, jako, co bych tam dal za design, ale bude tam určitě hozné roh TV a třeba malá televizka nebo něco takového, asi tak bych to viděl. Takže tak to bude a sousedí sekají, takže když tady bude, slyšíte sekačku v pozadí, já tam dám sice nějakou hudbu, ale tak za to bohužel nemůžu. Vybrali si debilní dobu, zrovna když já natáčím, tak oni musí sekat, takže to je fakt skvělý. Takže jdeme na to. Zkusíme si sehnat Parcifála, jo, neskusíme, jasný. Můj jasný problém je pořád ten stejný, je to pan inventář a já vám říkám, že dneska padne. Parcifál by dneska mohl padnout, to by bylo dobrý videjko, kdybychom ho dneska sundali. A jak já přemýšlím, tyhle studiu, jo, tohle už nepůjde nikam, protože to je hodně blbý. Jo, tohle můžu prodat. A víte co, já zkusím nasadit ten elixír. Vyndám na... Na co vyndám? Na štěstí, ne, to můžu vyndat. Stejně mám 50% i tak. A dám tam teďka. Tak teď jsme to hodně vyhypovali a já vám říkám, že to padne dneska. Pan Parcifál, v dnešním videjku, prosím, padni. 20 mega. Tak pojďte. Co myslíte, dáme ho hned na první pokus? To by bylo jako úplně hustý, kdybychom ho sundali hned na první.
Tohle by jako bude mít zase tak takových 10 minutek, bych to tak viděl, moc bych to nehrotil, zase jdu za chvíli do práce. Je to strašný a musíte natáčet videjka vždycky před prací jenom, protože pak to nestíhám ještě to vyrenderovat, dát tam tu hudbu a to zabere strašně moc času, takže já už se zase těším, až budu mít volno, až pro vás budu moc natočit třeba 2 videjka, abych si přetočil dopředu. A jak jsem to říkal s těma rozvrženýma videjma, že bude vycházet teda páteční challenge, pak pondělní videjko, to je teďka, co teďka nahrávám, co teďka vy uvidíte v pondělí, a bude vycházet ve středu i videjko. Takže budou pondělí, středa, pátek, 3 videjka týdně, myslím si, že je optimální doba. A zvykejte si na to, ve 12 hodin vždycky bude na YouTube, na mým channelu, takže i víte, kdy vyjdou, bude to vždycky 12.00. Bude tam mít tak nahraný, aby to přesně ve 12 vyšlo, takže wow, víte i čas, kdy vyjdou videjka, takže nemusíte se strachovat, že budete refreshovat pořád stránku, kdy vyjde moje nové videjko, nebojte, už to víte, vždy ve 12 hodin, pondělí, středa, pátek, 3 vydávací dny, kdy budu vydávat videjka ze Šejka, takže já doufám, že se na ně budete těšit. A my jsme ho teda sundali a já jsem vůbec ani nepostřehl, co nám padlo, asi tohle. Jo, a to se hodí. Yes, to se hodí třeba. Wow, to možná propláchnu pak, ale teď to dám každopádně sem. A tohle každopádně prodám. A jdeme zkusit ještě 76. věž. Což je bratr v chlastu. Jo, bratře v chlastu. Na pána, že jo, tak jako co? Na pána, ne, my si dáme všechny. Prostě 334 na válečníka, wow. Fakt neskutečný. Úplně úžasný. Wow. Tak jsme sundali dalšího a už máme skoro level up. To je úplně hustý, lidi. Wow, já si to fakt neuvěřitelně užívám teďka. A wow, a máme tady krála Artura. Třetí věž. V tomhle tom videjku. Jako really. Že bychom sundali 3 věže v jednom videu. To už se mi hodně dlouho nestalo. A já doufám, že tohle olajkujete a zkusíte tam dát aspoň tu hranice 80 lajků. Protože sundat 3 věže v jednom videjku, to už se hodně velký koušt, a když to sundá, já už myslím, hele, on nám nedá ani zásah, tak dá, tak škoda, ale já si myslím, že tohle padne, i kdyby nechtělo, a je to tak. Yes, síla 396, je to na 300, takže to se nám hodí úplně nejvíc, a psali jste mi fakt skvělý komentáře, fakt vám děkuju moc, to je úplně nejlepší best of komunita na YouTube, kterou jsem mohl mít. A já si pamatuju sám na ty začátky, když jsem začínal točit, tak to bylo krušný, neměl jsem ani jeden komentář, nic, teď už tam mám přes 30 komentů na jednom videjku, je to úžasný. Každý komentář si čtu, to bych vám chtěl jenom říct, že ne, že bych si přečetl nějaký 1, 2, 5 komentářů, ale čtu si fakt všechny a neskutečně mě to baví sledovat ty vaše reakce, jak sledujete ty videjka a jak je hodnotíte a všechno okolo toho a wow. Fakt neskutečný, já bych vám chtěl strašně moc poděkovat a rozhodně teď to hodlám pořádně rozjet a víte, že se teďka vrátil i Démonko možná, takže bychom mohli zkusit třeba kontaktovat pak i jeho nebo něco takového, něco udělat nějaký let's playážník spolu, uvidíme jak to půjde. Každopádně s Kugim ten epic event už je jasný, ten je domluvený, takže Kugi a všichni mý fanoušci, těšte se, protože speciál za 500 odběratelů bude stát fakt za to. Říkám to v každém videjku a už se toho dnu nemůžu doskat, ať už je tady epic event, ať už je tady zbrojina v epikách a můžeme proklikávat. Jinak 320 budu za chvilku, takže si myslím, že dám možná i 321 do té doby, než bude epic event. Takže to bude hodně dobrý. Teď se snažím je 320 touhy, někdo mě upozorňoval, že jezdím jenom 300 touhy a přitom je to 320, protože mám ještě 11. pivko zdarma, což je taky pravda. Takže pojedu 320 touhy dneska, mám na to ještě čas, ještě hodinka, než půjdu do práce. Takže klídeček, chill out. Tak jo lidi, já se s váma loučím, doufám, že se vám tohleto videjko z vyhlášení soutěže. Ještě jednou teda chci pogratulovat, jak se ty jmenoval. Máš hodně dobrý mik, Nick Oblovkas Tigr. Fakt ti gratuluju. Super youtuber, no, děkuju moc, fakt děkuju vám moc, všichni, baví mě tvoje tvorba, začal jsem rád se nedávno. Wow, fakt se to strašně moc mě to zahřálo u srdíčka, všechny ty vaše komentáře, jste fakt úžasní, já nevím, co bych bez vás dělal a je to fakt pecka. Děkuju vám moc, že jste tady, fanoušci, že jste na tom YouTube a že umíte tak toho youtubera a nebo toho let's playera prostě podpořit, je to fakt úžasný. Já vám moc děkuju, 222 zvýhnutí, magické číslo, zkusíme dát třeba
122 lajků, ne, dělám si srandu. Mějte se hezky lidi, už to jenom natahuju. A já se s vámi budu těšit u dalšího videa, ať už to bude ze Čejka nebo z nějaké jiné hry. Takže zatím zdárec lidi.